Už taky nejsi žádný mladík. No, svou práci já si zastanu vždycky. Ale no ne, to nikdo neříká, že ne, jsi na svůj věk ještě pašák, ale to víš, voda, ta je lecky tvrdá. On? To vodnické povolání, to vodnické řemeslo, to dá, pane, namáhání, aby trochu vyneslo, jen aby trochu vyneslo. U vody, nerostou jen jahody, u vody, roste taky pír. Ve vodě, nenechám nic náhodě, ve vodě,